Co řekl? Když mluvím dál. No. Já. Dobrý den, pánové a vážené dámy. Nebo co se myslíte? No, tak si myslíte nějaký takový kraviny, co? No, ty vole, já nejsem takový, vole. Ale, tak to počkej, jo, já tě to řeknu. 1, 2, 3, 4, 5. Počkej, nepůjčej, ty vole, ne, asi ty vole. A počkej, já vám řeknu jedno tajemství. Jo. A to je jedno, víš co, ale to taky do toho počítá, víš. Říkáš těsto, dáš na to kečup, víš co. Ale počkej. Hlavně přijde, když jako herci tam nejsou. Ale počkej. To nejlepší přijde, když nemáme máslo. Ale počkej, nemáme máslo, ale tak máme sádlo. Nebo nemáte sádlo, nebo co? To je fakt nenormální. Ono se směje, no. Kdo by se nesmál? Řekni mi, kdo mi se... Dejte mi mikrofon, kurva! To je někde Nikolás. Kdyby tady byl Nikola, tak je to fakt špatný, jako. Už je? No počkej. Ještě nejde, tak je to dobrý. Ne, uklidníme se, ale tak jako dobrý večer vám přeju. A to jak jsem moc zapali cigára, tak pijete nějaký švejky, kurva! Řekni mi, vole, Dejdar, vole, nebo nějaký Václav Havel, vole, nebo co, Václav Klaus, vole, to jsou samý čureně, vole. Ještě jsem ukázal mý práci do píči, vole! Nevyhodněj! To bude v prdeli, vole! A fakt tam jdu vidět? Jo. Počkej, já chci být jako Celine Dion. Nikola, co ti to volá? Nikola, co ti to? Ty budu natáčet, no, takhle prdeli, vole. Nejmenovaná osoba Pavlína Slunečku, no. Byla, počkej, co byla? Já nevím, co byla, co se ještě jednou, vole, já se jdu na to, vole.